Choose. Orchid Hunting Season 1 Episode 8. Jsme opět na Černčí mezi Uštěkem a Štětím a myslíme si, že tohleto by mohl být kruštík tmavo-červený. Má to žlutý středy, je to tmavě červený. Takže tohleto je kruštík tmavo-červený podle Bible. Kruštík tmavo-červený kvete 6-7. Tohleto je prostě jako nápadně tomu podobný. Tady máme našeho starého známého vemeníka a už teda se vyhneme střelbě od pasu, jestli je to vemeník dvoulistý na zelenalý nebo jejich míšenec vemeník zvrhlý. Dma pět prstů, že by to mohla být pětiprstka žežulník, která má taky tady jako nějakých takových pět prstů na jednom místě. To je ta asi pětiprstka, teda si myslíme. Tady je ten kruštík tmavočervený, který se chystá to rozbalit. A tady to si myslíme, že je ten vemeník zase. Tři druhy jako na jednom místě. A tady tohle to je JK The Botanicus. Řekni ahoj. Ahoj. Co to je? Vemeník. Výborně. Co máme tady? Tabače. Ne, to je pětiprstka asi. Co je tohle to? Kruštík. Výborně. A co je tohle to? Vemeník. Ty jsi borec. Začínáš být znalec. Dej mi placáka.